捷克众议院议长艾达莫娃率领国会议员还有学者官员等160多人访台，那今天下午4点多抵达了台湾，而外交部长吴钊燮还有立法院长尤锡坤等人都亲自接机。这也不但是捷克史上第二大的出访团，更是历年以来访台规模最大的欧洲访团。Proč přijíždíme, je snad zřejmé. My jsme přátelé a přátelé se mají určitě podporovat vzájemně, protože o tom právě přátelství je. A to bez ohledu na všechny, kteří těmi přáteli úplně nejsou. A přestože, ještě doplním poslední věc, a přestože nás opravdu dělí tisíce kilometrů, tak jsme si velmi blízcí a stojíme na stejných hodnotách. Takže tímto bych ráda i vyřídila vzkaz tajvanskému lidu, že jsme s vámi tady. 尽管有中国的警告压力，但捷克众议长依然是坚持访台。他指出，和台湾是相互支持的朋友，期待这一趟行程可以强化晶片等半导体合作，希望台湾能给予协助。这次访台也将会和总统蔡英文会面，更将见证台捷签署各项的合作备忘录，强化经贸等各方面的交流。